Ples sportovců vznikl v Kosticích poměrně nedávno. Přesto už se zapsal mezi tradiční akce a dostal se do povědomí místních obyvatel. Já myslím, že hodně udělala kapela, kterou tady máme. Hraje nám druhým rokem a je to poznat. Opravdu to velice kvalitní kapela. Jak se jmenuje? Night Therapy, Ludvíka Číhánka. Účast za tím 6 ročníků je suverénně nejlepší. Řekl bych, že tady takových 140 lidí, což zatím nikdy nebylo. Co myslíte, že je tím lákadlem pro ty lidi? Já si myslím, že se to rozkřiklo i ta kapela. Každým rokem obměňujeme vystoupení, že tady není nikdy dva roky po sobě stejné vystoupení, takže a to si myslím, že ty lidi přiláká. Je to teda sportovní ples v první řadě? To vystoupení teda taky vždycky bývá sportovní, kdo vystupoval letos? Vystoupení bývá sportovní, aj tanečky býváme, ale letos jsem to zaměřil vyloženě na sportovní. Byla tam ukázka fitness gymnastiky Kristýnka Dubcová, pak místní judisti tady byli a v poslední řadě se nám tady představili majoretky z Valtic. Já jsem tady dneska vystupovala s fitness gymnastikou a s judem. Tak já už 9 let sem chodím do juda, takže už tady máme nějaké známosti a vždycky se sem ráda vracím. Můžeš nám říct nějaké třeba tvoje sportovní úspěchy? Z juda je to takové ty pohárové soutěže a dostala jsem se na mistrovství České republiky a z fitness je to legendárně nejlepší umístění pro Českou republiku na mistrovství Evropy, světa a tady ty pohárové soutěže jsou tak jako klasika už. Ve fitness jsem měla sestavu Formule 1 a v judu to bylo prostě taková ta základní ukázka pádu, gymnastiky, ukázky technik a tak. Na plese samozřejmě nemůže chybět ani tombola, která letos měla 184 cen. Přispěla obec Kostice a místní podnikatelé. Plesu se samozřejmě zúčastnili i někteří trenéři TJ Sokol Kostice. Rok 2020 je v plném proudu a máte nějaké plány třeba s tím týmem juda, něco, kam to trochu jinam posunete? Tak určitě, chtěli jsme získat nejlepší ocenění na mistrovstvích republiky. Děláme proto všechno, teď se do toho docela zakousneme a budeme hodně trénovat, aby jsme měli úspěšné vítězství, úspěšné zápasy a ty děti se byly schopni probojovat na mistrovství České republiky. Na Evropu to zatím asi nevidím, ale už dostat se na republiku, když postupují tři děti z Jihomoravského kraje, to by byl velký úspěch. Dneska mám registrovaných nějakých 40 dětí, což je na Kostice, které mají 17 obyvatel, docela veliký klub a opravdu tam nejsou žádní povaleči. Jsou to všechno děti, které chtějí udělat něco navíc a nebojí se té dřiny a té makačky. A jde to vidět, na jejich výsledkách to jde hodně poznat. Hodnotím to velice kladně, protože jsme získali další lidi, kteří mají zájem o rozvoj tady tohoto plesu. A zhnali jsme další sponzory do tombole. Už to není takové přemlouvání, když chceme pomoct s čímkoliv tady na tento plese. Hlavně velká opora je v obci. Jo? Obec, která to podporuje, bez těby to prostě nešlo. Jo? Ono dělat dneska jakoukoliv společenskou akci na vesnici není zisková věc a ta obec je opravdu velká opora. Dostali jsme se sem, protože jsem z Kostic a mám to tady rád, mám tady spoustu známých. Takže je fajn se tady s nimi potkat. Takže už vlastně nebydlíte teď v Kosticích? Nebydlím, bohužel je to trošku nostalgické. Ty ukázky, co jste teď viděli, vlastně těch různých sportů, fitness, judo, co na to říkáte? No já říkám úplně úžasný, protože já bych tohleto nedokázala a nejvíce mi líbil asi ten malej judista, ten byl úplně roztomilej, takže... Šestý ročník sportovního plesu v Kosticích se vydařil a znovu ukázal své kvality.